Tak a kluci z přípravky hrajou fotbal. Jsem zpátky. Tady. Dobře. Gól! Dohrál! Konečně, 2-1. 1-0. 2-1. 2-1. Jeden, žlutá, pojďte na svou kulku. Jedem na nohy, šup, Maťa, Matej, šup s Honem, hrajem! Davide, už se dívej! Pojď, Marku, klička, klička! Zastav ho, tak, Maťo, pojď, zabojuj o ten balón! David, zabojuj! Matej, stani! On tě nemá kamarády, stojí za všichni. Žlutá háže, žlutá! A co tam kopne? Nediskutuj zrovna! Žlutí, už se postavte, tady zůstane jeden kopne. Matej, mi kopne. Rozestavte se, ať vám může nahrát. Davide! Gól! Gól! Nevadí, dáte taky! Na půlku. Já už nechytám, jo? Hrajte sami. Pojďte rozehrávat. Ne, pojď to běž. Rozehráváme. Jedem. Braňte. Je to 2-2, poslední minuta. Kdo dá gól a vyhrál? Výborně. Nabojuj, David, ještě. Maťo, Maťo, zvedni hlavu. Nekopte to úplně tak bez hlavě. A už žlutá. Pojď, rozběhni se. David. Braňo. Braňo. Ať stopne za tu lajnu a neskáče. Matej, Matej.